Zdarec a dobrý večer. Dneska se pokusím být co nejvíc seriózní. Tadeáš Kuběnka skončil v bohnicích. My se podíváme na kontroverzní a vyjádření k tomu, co se stalo. Takže ve vší slušnosti, prosím, pojďme na to. Is it me? Am I the drama? Hi, sugar babies. Dneska uh, jsme tady v takové trošku jako um, zva... Denisu znám, Kuběnkovu mámu bohužel taky, tahle ta holka je mě cizí, ne, je mě povědomá, ale ff, nějak ji nemám zažitou. V se sestavě, nebo jako nejde zvláštní sestava, protože prostě jsme, vole, tady naše nejbližší lidi, tady maminka a nejlepší kamarádky. No ono to trošku vypadá tak jako, že se jako smějeme, že si z toho děláme alegraci, ale upřímně si myslím, že už jsme na pokraji sil a už jsou to spíš takové jako záchvaty zoufalství. No, no a pojďme odebírejte hero hero, jo. Všecko se dá zmonetizovat, já to chápu, no. Možná, dá se říct. No, no. My jsme se tady vlastně dneska potkali z toho důvodu, abychom vyvrátili nějaké spekulace, nesmysly a podobné věci, které asi už teď v tutohle chvíli kolují na internetu vzhledem k Tadášovu vyjádření, které dělal ve čtvrtek na Instagramu. Já si myslím, že kdo ho sleduje, a nejenom ti, kteří ho sledují, ale kteří sledují i ty ostatní, kteří na něho dělají nějaké parodie, videa a podobně, tak jste to vyjádření museli vidět. Takže počkej, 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 počkej. Úplně, úplně první, jestli tomu dobře rozumím. Tak kdo točí reakce a paroduje někoho, kdo se chová jako kr-e-t-e-n, tak je kr-e-t-e-n, ale ten zdroj toho všeho není kr-e-t-e-n. Chápu to správně. OK, OK, dobře, Ob rozumím tomu. Protože jsem zaznamenala, že na YouTube nějaká videa jsou a hodně lidí se k tomu vyjadřuje i ti, kteří o tom samozřejmě ví, jako vždycky. A z a bychom bysme nemohli být, možná, že začínám tušit, odkud to tady až má všechno my, abychom dneska uh, jako předešli jakýmkoliv dalším spekulacím, tak jsme se tady s dívčaty sešli, abychom trošku vám řekli, jaká je ty situace a jak, jak uh, ta realita teda teď vypadá. He, víš, jak vypadají třetí housle? Když tam sedíš, ale nedají ti mikrofon. Ne, má, má mikrofon, omlouvám se, omlouvám se, moje chyba, moje chyba. Samozřejmě jsme to teda konzultovali i s Tadášem, Tadáš o tom, že tohle vyjadření, budeme dělat, souhlasí s tím a je to všechno tak jako nějak jako v symbioze. A teď možná můžeš něco říct? Ano, já chci dodat, uh, stejně jak říkala Lenulka, že jako jsme z toho už všichni takový jako trošku na pokraji zoufalství, protože prostě jako náš, prostě tvůj syn, náš nejlepší kamarád prožívá fakt mega těžké období a vůbec. Já možná teď budu za hlupáka, ale omlouvám se, si tím někoho naštvu, nechci se nikoho dotknout, ale člověk, který si ujíždí na špíně, na vytahování špíny, člověk, který si k tomu ujíždí na alkoholu a na návykových látkách a všichni jsme nad ně z toho, že skončil na psychině. A je to tím, že na něho někdo točí parodie. Zatím to tak chápu, jo? nebo reakce. OK, OK. Se ani nedokážeme představit, co vlastně se mu vlastně jako honí hlavou a co zažívá, protože vlastně ani ještě nevíme. K tomu se taky dostaneme. Nicméně uh, vlastně jste všichni asi teda zaznamenali, že teda já dělal ve čtvrtek historička a potom jsme vydávali uh, teda tu společnou epizodu, která byla týzovaná jako poslední a poslední jako epizodu to nebude, nebo uvidíme možná teda, že nebude chtít v podcastu, ale nemyslím si. Každopádně uh, jako my jsme natočili tu epizodu, kdy už Tadáš vlastně byl jako v dost špatném psychickém stavu a vlastně jsme ani nevěděli, co to ještě je. Ta epizoda byla. A zajímá někoho, můj soukromý dotaz jenom, zajímá někoho, kolik špatných psychických stavů třeba Tadeáš způsobil svým jednáním? Společně s Denisou? Ne, že? I když Denisa v tomhle nehraje ty hlavní housle, jo? Nebo zajímá to aspoň někoho z této trojce? Silně pochybuju, že jo. Ale nepublikovatelná, já jsem věděla, že se dášem další epizoda, na to, že prostě nepůjde, tak jsem ji natočila sama a řekla jsem si, že hej, prostě vole lidi stejně už si všimli, že se něco děje, tak co z toho udělám? Udělám z toho vole prostě trošku marketingový tah a budeme to týzovat, jakože jsme se strašně pohádali, vole a prostě it worked, y'all have been tricked, protože samozřejmě o tom jsou všude vole různé teorie, že teda jsem mě, já jsem se aniho, něho bla, A já vám to nemám za zlé, protože přesně to jsem chtěla, aby to takový efekt mělo, protože vole. Ano, a uh, myslím si, že to je ta nejlepší možná cesta, speněžit kamarádovi psychické problémy. Skvělý. Skvělý. Pojď. To má nějaký název. Začíná to na H, pak to pokračuje je. a pak to končí nizmus, ne? Nebo tak nějak mám ten pocit. Jsme aspoň odvedli tu pozornost na nějakou vole podstatnou hádku a ne na to, co se actually děje. No, jako upřím... Což se vám jako úplně moc nepovedlo, že jo? Protože to řeší skoro celý internet. I já jsem na to byl odkázaný ve, spou ve spoustě komentářů.

Mě potom tom vyjádření, které byste asi všichni v ten čtvrtek uh, viděli, tak my tady tři, jak tady teď sedíme, tak jsme se vlastně všichni u toho tedaše potkali a víceméně jsme zhodnotili, že ten stav jako není úplně nejlepší. Myslím, že ti, kteří ho sledují, tak i víte, že vlastně ono toho čtvrtka na tom telefonu prostě vůbec nebyl. Nebyl na sociálních sítích a nebyl na telefonu. Na těch sociálních sítích není a nebude jeho telefon, mám já. Takže pokud vy mu teď budete psát, já to teda jako nějak jako nekontroluju, ale mám do toho telefonu prostě přístup a ten telefon mám u sebe, takže pokud vy mu teď budete psát, protože vím, že je hodně lidí mu psalo, jestli je v pořádku. Já Všem děkuju, on si to teda ještě určitě nepřečetl a minimálně do středy si to nepřečte, protože jsem s ním teď domluvená, že minimálně do středy bude vlastně odstříhnutý od všech uh, sociálních sítí a od telefonu. A tak uh, to zase. Teda, uh, pardon, pardon, zase do toho skočím s nějakým svým přemýšlením. Je možný, že se člověk psychicky zhroutí a za další čtyři dní už může být v pohodě na sociálních sítích a frčet si dál ty svý nářezy? Na to, jak je to teda strašně vážné, jak oni jsou tady psychicky v koncích, se silama vyřízení a úplně hotový a vůbec jako je to strašně špatný s Já se omlouvám za hluk zvenku, já se tady nechci uvařit, jo, za hluku to zavřeme to okno. Uh, ale za čtyři dní už, jako protože to je vydaný před dnem, za čtyři dní už může být v pohodě na sociálních sítích. OK, OK, oh, dobře, dobře. Samozřejmě se vším respektem, to je přece normální po psychickém zhroucení. Ta situace je vlastně teď je taková, že on sám si to nepřeje, aby ten telefon prostě uh, nějakým způsobem měl v ruce. Chce ho mít, chce si fakt vyloženě odpočinout, takže teď prostě čte knížky, uh, kreslí a je prostě úplně v klidu a teď ten telefon mít nebude. Takže pokud mu chcete napsat, tak klidně pište, ale telefon mám u sebe já a on si to přečte až prostě mu bude líp. <tějí> Řekněte něco ty, to by je trošku. Jakože já to úplně chápu, jako my jsme vlastně z toho úplně Protože Tadáš prostě se jako hrozně dlouho jevil jako úplně ten nejsilnější z nás. A vlastně, teď nechci říct, vole, nechci říct jako, a je ten nejslabší, to není o žádné slabotě, ale prostě tady už jako podle mě ne, neunesl jako, tak nějak jako svůj vlastní život, což jako prostě, já jsem sama taky zažila naštěstí jako ne v takové míře. A... Ano, to zajistá. Neunesl svůj vlastní život a jak jsi ten život vytvářel? Plnej kontroverze, plnej odporných věcí, plnej špíny, plnej drog a plnej zbytečného, doslova písmena, zbytečného Utrácení lehce vydělaných peněz. To je solidní cesta k de minimálně k depresím a k narušené psychice. Velmi jednoduchá solidní cesta. A právě jako víš, že jako ti to přiměje si uvědomovat strašně moc věcí, že jako my tady dáváme furt nějaký jako důraz vole na mentální zdraví a teďka jako víc než poslední dobou. Deniso, ty rozhodně nedáváš důraz na mentální zdraví po tom, co jsi napsala na svý sociální sítě, že hej, papám prášky, slej, psychický problémy a kombinuješ to s návykovými látkama, jako sorry, prostě ne, ne, to není rozhodně žádný důraz na psychický zdraví. Důraz na psychický zdraví znamená, uh, je kvalitně, pí vodu, nepí slazený nápoje, nepí alkohol, etc., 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 vyhýbej se energetiákům a tak dále. A měj hlavně pozitivní myšlenky. Ne vyhrabovat na kde koho, kde co, jenom protože že přece to se počítá. Money, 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 must be funny, a tak dále. Ale že si až, jako, až se stane něco fakt takhle, jako hrozného, tak si až pak uvědomíš, že to je fakt jako důležité a to se fakt musí řešit, protože vlastně i tvůj doslova nejlepší kamarád, který vole se celou dobu tváří, že je úplně nedotknutelný a že je mu všechno jedno a že prostě vole jako je jako všecko zvládne, tak v podstatě to psychicky odskáče jako úplně nejvíc z nás. Takže jak jsem řekla, my vlastně nevíme, co jako je nějaká ta jako diagnóza nebo co, co je nějaký lékařský posudek, protože je vole víkend. Každopádně se v podstatě stalo to, že Tadáš prostě posledních jako pár dní a třeba takých posledních, já nevím, týden, týden a půl, začal mít asi nějak takovou jako psychózu, nebo jako my nevíme, čím to je vyvolané, jestli tam byl nějaký spouštěč, my v podstatě nic nevíme, my se snažíme jenom jako pochopit a pracovat s tím, co víme a to je to, že prostě tady jako se vole psychicky zhroutil, došel ke strašně moc různým jako uvědoměním, že prostě nechce žít takový život, jaký žil vlastně doteď. Za to bych mu možná jenom pogratuloval, tam není o čem dál. Že prostě to musí trochu jako v životě přehodnotit, že se chce věnovat vlastně úplně jiným věcem a to jsou samozřejmě jako fajn uvědomění, ale jde o ten způsob a to je to, že vlastně se z toho fakt jako sesypal a v podstatě co se stalo je to, že jsme ho v pátek, teda včera odvezli do někam. No. Kde vy to nebudete vědět, kam? No, každopádně je teď určitě pod dozorem lékařů. My jsme vlastně s ním byli celý čtvrtek, byli jsme s ním vlastně včera celý den a od včerejšího večera vlastně je v pečení nějakých lékařů. Já jsem za ním byla teď, byla jsem s ním vlastně celé odpoledne. Myslím si, že ta situace je určitě lepší, než třeba byla včera, nebo aspoň tak se mi to dneska jeví, ale tak samozřejmě ono dneska je to tak, zítra to může být jinak, ale každopádně přišel mi, že třeba dneska bylo jako lepší než včera. Já osobně bych Tadášovi řekl, ať si z toho vezme po naučení a ať, je, ať, ať mu vydrží ty rozhodnutí, který, který e, teďkom získal, který, to, to, jeho prozření, jo. Ale já sám se osobně bojím, že tady až jakmile se otřepe poměrně rychle zase zapadne do toho svého původního bahna, my bychom jenom chtěli požádat samozřejmě o nějakou jako. Já nemůžu říct jako diskretnost, to je blbost, že diskretní to není, protože když to teď říkáme veřejně, tak to jako není diskretní, ale myslím si, že bychom se mohli vyhnout nějakým jako domněnkám, posměškům a kecům, že. Tak co kdyby jsi si odpustila jako první ty? narážet na něco vulgaritama, má, ale chtít po někom, Hle, vulgárně po někom vyžadovat slušné chování, to fakt nejde. To fakt nejde. Že je to f... S... na podobné keci. A... Které, respekt, lidský respekt, které respekt, jako neustavaj... Te... a pro... Ještě, ještě jednou? S... na podobné a je to respekt, lidský respekt, které, které jako neustavaj... Te... a pro... Tyjo, jedna vedle druhé zprostá kanál. Takže jako prostě přijdeš a vyžaduješ s maximální vulgaritou, vyžaduješ slušnost a respekt, jo? Na to existuje jeden takový nástroj. Je takhle na klíčku a takhle se pomaličku vytočí. Nemůžeš nikde, já se nevěděl, jak to funguje, já jsem to jenom zkoušel, jo? omlouvám se, kdyby něco. Nemůžeš nikde po nikom chtít a vymáhat si slušné jednání vulgárně. To fakt nejde. Co to to je? Ne, to je blbej joke, ne? Prostě věříme tomu, že ten, kdo se na nás teď dívá, tak je trošku normální a že prostě každá. Doslova dopismene, ten, kdo se dívá na kontroverzní. Pravidelný divák, předplatitel diváku. Norma, eh, předplatitel kontroverzního. Divák, který tohle to miluje, bude normální? No, to je skvělá premisa. Dobrý odhad. Ještě, že poměřování měřitka normálnosti je silně subjektivní záležitost, takže jak pro koho, že jo. Já aktuálně si už teďka nepřijdu normální s tím, že na tohle toto koukám kamarádka, známá, matka, dcera to prostě musí pochopit, nebo kdokoliv prostě, kdo s tím má nějakou zkušenost, tak ví, jak je to těžké. Samozřejmě nejenom pro toho člověka, on jako není ve stavu, kdy si to samozřejmě neuvědomuje, to zase jako tak není, ale není to těžké jenom pro ně, je to těžké pro nás všechny, protože se snažíme přijít na to, jako, kde je ta příčina, kde je ta spouště, ten spouštěč, co jsme mohli udělat jinak, co, co, co jsme prostě třeba zanedbali, nebo. Třeba výchova? To ne, že to je dost. Možná jsme tomu mohli věnovat pozornost, uz, pozornost už dřív, nevím prostě, takže uh, jenom prostě prosíme o to, abyste se teď zatím věnuli nějakým prostě debilním spekulacím, že za poslední dva dny těch spekulací bylo tolik, že už je... A bude jich víc. To pro nás prostě... Je to neunosné a myslím si, že teď je to na nás, abychom se s tím nějak poprali. My to tady s zkusíme nějak vymyslet, pofackovat a budeme mu držet palce, ať je to brzo dobré. No. Jako v tuhle chvíli nám vlastně nic jiného nezbývá, než prostě věřit, že mu pomůžou, protože my už jsme mu prostě pomoz nemohli. Mm -hmm. Tak jestli chcete něco jako decentní chování lidí a podobně, tak to zkuste neventilovat. Zkuste nemonetizovat něčí utrpení. Oh. No jo, to je blbost, vlastně. Já, já se omlouvám, to je, to je úplná kravina. To je asi všechno. No, jako já přemýšlím, co bych tomu ještě dodala, protože jako, jako já nevím, prostě. Je to extrém, jako... Já myslím, že by stačilo dodat, odebírejte, lajkujte, sdílejte, což je moje oblíbená věta, protože prostě, ať se na tom fakt jako vymilkuje co nejvíc na tom, že Tadeáš skončil na psychině. Já vám řeknu jednu, na konci vám řeknu jednu moji zkušenost z Hasičárny. Jo? Náročné pro nás všechny. Kdo si tím neprošel, to nikdy nepochopí. Pokud se aspoň trošku soudní člověk, tak asi budete mít nějaký prostě respekt a nebudete vole dál vypisovat na internetu vole, že vole si týpek dal a prozřel, protože to reálně bylo úplně všude. Já to chápu, že když vidíte vole storíčka někoho, kdo vole týden v kuse nespal. Eh, Denisa je jedna z mála holek, která zvládne říct víc vole než jednotlivých slov. To je hustý. Co to dávám palec nahoru, takhle, takhle blbě na tom nejsem ani já. A to rád nadávám a má nějakou psychózu, takže prostě to je to, co jako usoudíte, ale byly tam prostě úplně, vole, nechutný komentáře všude, možné po internetu, že prostě, vole, že už na to doje. Hej, a aktuálně, kdybych si měl dát, pokaždý, když Denisa řekne vole, tak, že bych si měl dát panáka, tak už tady ležím pod stolem a že já na to taky brzo dojedu a že jsme se z toho zhroutili jako zhroutili, no. Jakože já jsem na antidepresivech a myslel jsem si, že v té psychiatrické léčebně skončím dřív než tadáš a vlastně ty tam je tadáš a to není prostě shame, to je prostě to, že je nám 20 let a neustále jsme vole nějaký prostě život, který vole nám prostě se jako najednou drasticky změní. Jakože... Já, jasně, mám je 20 let a jak to, že třeba já ve 46 jsem uh, v péči psychiny ještě nebyl. Je to, že spousta dalších jiných lidí v péči psychiny nebyla. Vy se to nezvládli. To je smutný, ale doslova do Každým svým krokem si o to říkáte. Každým svým krokem. Soráč, soráč. prostě jako. Hele, jestliže vidím někoho toxického, kdo plive na kde koho, kdo je sprostej, kdo se chová jako kanál, tak si o to prostě, o ten svůj zdravotní problém koleduje. Plivat na všechny, ale nevidět ty svý chyby, jo, to znamená specialita Denisy, je to, že šejmuje kde koho. Ten je skinny, ten je to, ten je tamto, ale když voní někdo řekne, že morbidně obézní, tak ona prostě přijde a řekne, to je fetfobní pro Tadeáše, každý, kdo s ním nesouhlasil, je... To slovo nejde říct, no, zas, abych jako úplně, úplně d e Samozřejmě heterák, protože všichni gay s ním souhlasí, úplně vymaštěnec, úplně, úplně dno a povl, jo, tak okej, okay, jasně, jasně. A teď chcete trošku respektu, jo, dobře, dobře, tak si ho užijte, no. Já jsem v tomhle prostě skoro deset let, takže vole, já už jako nějak nevnímám ten internet tak moc jako on, že on jak prostě vyletěl extrémně rychle, vole, a neměl v podstatě s ním žádnou zkušenost, tak tím byl hrozně pohocený a prostě ano, vole, zhrotil se, to není jako do žádná vole shame, prostě jako to není shame, že něco psychicky neustojíš. Každý má vole za prvé nějaké jiné vole genetické predispozice, vole s kterými pracuje, a za druhé vole každý vole vyrůstal v jiném prostředí a každý má psychiku jinou, takže to, že vole prostě někdo něco neustojí, není žádná vole slabost, ale prostě tak to jako je. A tady nejde o shame za to, že to neustál. Tady možná spíš půjde o shame za to, je, že si to způsobil. Zase jsme u toho. Jo, vyhrabovat na koho špínu a myslet si, že tebe to nelízne, že se tě to nedotkne? Být nenáviděný, být neoblíbený u spousty lidí, to ti zahejbe s psychikou. Já osobně uh, jsem poměrně odolný jedinec, ale můžu říct na rovinu, a to se nezabývám kontroverzními tématy, že jeden šašek, jeden hlupák, jeden clown ti dokáže skazit celý den. Nechtěl bych vidět, nechtěl bych vidět, co má tady až na Messengeru. Fakt bych to nechtěl vidět. Já osobně bych to nedal, ale přiznám se na rovinu, já osobně bych se nepouštěl do takového hnoje, do jakého se pustil on, do jakého se pustili společně s Denisou, do šíření toho nejhlubšího bahna, jaký ho můžeš. A pojď a vydělávat na tom. A samozřejmě, aby to sypalo, tak musíš být čím dál tím drsnější. To je jenom otázka času. Jako já chápu, že vole prostě nemáte moc sympatie pro někoho, koho jako vole třeba nemáte rádi a vole úplně se vám jako vole, hnusí jeho názor a má vole tím, že se maluje a nevím, se všechno za To je jeho věc, za to já jsem ho nikdy nesoudil. Za to, že se maluje, za to, že je gay, za to, že uh, má nějaký unikátní vizor, to všechno je jeho problém. Co ovšem není tak úplně jeho problém, je to, jak pluje na ostatní. A kdyby na ně plul dobrý, to se děje normálně, to je systém pomluv, to je v pořádku. Ale on na ně pluje za účelem vlastního zisku. Tak za toho nemám třeba rád. Je mně úplně jedno, jaké je, jak vypadá, jak mluví. I to, že mu z většiny moc není rozumě, protože Bůh to vřeští do toho mikrofonu, nebo dělá jiný cirkus, nebo strašně drmolí. To všechno je OK, to je prostě jeho věc. Ale to, co dělá, to, jak šejmuje ostatní, to, jak vyhrabuje to nejhorší na ostatní, tak za toho spousta lidí nemá ráda. Deniso, kdybys tady aspoň našla to správné pojmenování, ale ani tady, v rámci nekritického přístupu, nebudeš taková, abys řekla tu pravdu. Abys řekla, o čem vlastně je kontroverzní. A proč si myslíš, že to Tadeáška se mlelo? Ne, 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 samozřejmě, budeš to svádět na to, že ho lidi nemají rádi, protože je gay. Co to je za blbost? Co to je za hloupý argument? To je prostě, to je svět alá bublinka mídlová a prostě my jsme tady uvnitř a jsme tady safe a vy nám musíte věřit, co vám říkáme. No to je, to je nesmysl. To vymýšlíte, ale jakože prostě psát na internet vole věci jako, jo tak konečně na to doplatil, prostě je úplně vole nechutný. Jo, je to nechutný, to souhlasím. Nebudu říkat, a v životě mě to nenapadlo říct, konečně na to doplatil. Ale řeknu to jinak, karma je zdarma. Evidentně. A vole, přeju vám, že nikdy nemuseli nic takového zažít, vole, protože, vole, léčit nějaké mentální problémy je fakt, vole, jako náročné. A já asi, můžu, a vole, a vlastně i ty, vole, si můžeme, jako, vole, říct o tom svoje. A ty... Řekni víckrát ještě, vole, prosím prosím. Teďka vole v podstatě se to stalo jako našemu nejlepšímu kamarádovi a tisíckrát hůř než to konec, co prožíváme my, takže prostě jako asi tak. Tisíckrát hůř. Tak já jsem zvědavý, co z toho bude. Dostanem se k, to, k té hasičárně za chvilku. Jakože to je asi všechno, co bychom k tomu nějak jako chtěli. A no, uh, z mojí pozice i vy taky budete mít jednou děti. Ano, ne, a určitě Doufám, děti, že ne. Doufám, že dětem někdo přál. Přijal... A já to určitě nebudu a věřím, že nikdo z nás tří, kdo tady sedí, tak nikdo vašim dětem nebude přát jenom to nejhorší. Takže pokud jste rodiče, tak mě pochopíte a pokud rodiče nejste, tak se na tím zamyslete i tady z téhle strany, protože... Ale nikdo mu tady nic takového nepřeje. Jasně, pár šašků bez mozku takových bude, ale nikdo mu nic takového nepřeje. Teď to by byla hruza přece. A jestliže e, si jako maminka před chvilkou říkala, že ten telefon nekontroluješ. Který máš u sebe, tak by mě zajímalo, jak něco takového můžeš vědět. Samozřejmě. Ti, kteří mu tyhle věci psali a bylo jich podle mě dost, tak byste se teď možná měli chytit za nos, protože teď je ta chvíle, kdy byste si měli říct, jo, já jsem ten a není to on. To je všechno, co jsme vám chtěli říct. Jo, tak tohle by si řekl jedině nepříčetný člověk, že. Tadeáš je vlastně ten hodňoučkej, ten beránek, ta oběť. OK. Jo, jakože mi to přijde jako mazet, že v podstatě my tady furt, vole, apelujeme v těch videích, prostě nechoďte nikam a nepište nikomu, prostě, vole, hejty, protože nikdy nevíš, jak se to na tom člověku může, vole, podepsat. Teď zrovna speciálně hejty vám vydělávají peníze. Jak vy můžete říkat, aby nikomu nepsali a neříkali hejty, když hejty vám vydělávají peníze? To by mě fakt zajímalo. Zase jsme v tom levelu. Kážu vodu, piju víno. Vy nehejtěte, to je naše parketa. Nám to vydělává peníze. OK. A já neříkám, že tady se zasypal vole z komentář. komentářů. Já si genuinely myslím, že vole 40 níci někde, co o hrabou na poli, mu jedno, ale... Jsme tam zase. Shame doslova do Deniska prosí tady s maminkou a s nejlepší kamarádkou, abyste nešejmovali abyste nešejmovali tady Jáška, ale přesně to i hned udělá. Hned v návaznosti na to během pár minut. Nejenom, že si vulgárně vymáhají slušnost, ale ještě navíc šejmem. Čtyřicátníci na poli. Nice. Dobrá práce. To je senzační přístup. Jako v podstatě, co z, z něho vycházelo za ty úvahy a jak vlastně se to viděli i vy na těch stories, že v podstatě se viděl najednou jako strašně zlý a nechudný člověk, tak on pro... Tak konečně prohlídl. Gratuluju. To si tak nějak jako ztratil sense of self a to se ti prostě stane, když vlastně jako volečteš o sobě každý den nějaký věci a žiješ v nějaký... Tak komentáře o nesemleli a teď ho semleli... Tak počkej, počkej, počkej. Já v tom začínám mít trošičku nepořádek, to už je takový druhý nebo třetí nebo čtvrtý protimluv, co tady tak slyším prostě bublině a žilo, v nějaké bublině. A teďka vlastně jako má možnost, až bude na tom psychicky dobře, jako začít s tím něco dělat a žít trošku jinak, což jako my jsme samozřejmě všichni určitě rádi a všichni o tom podpoříme. Každopádně teďka nevíme zatím, co bude, když budeme vědět něco nového, tak vám to řekneme. My se se Simonkou a s našimi kamarádama a s Lenilkou pokusíme vydávat furt nějaký zabavný content, aby na Tadáškovo kanále nebylo prostě vole mrtvo a aby až se vrátí, tak aby mohl prostě ty penízky trošku jako utratit za nějakou fajnovou dovolenou. Třeba na Hawaii, nebo tak prostě trošku se vyvrhnout na tom sluníčku, mohli bychom někam potom zaledět vole někam pedu. Se na slouko. No, no, já jsem to si, si, dobu si dobu. to nechtěla být potichu, ale no. tady v tom, ať tady nesedím jak potichu celou dobu, víš co. Jaký člověk seš, takovejma malitma se obklopuješ. Ano, pojďme. Já, si, já, reálně teď jsem nemohla mluvit. Já vám to řeknu tak, já to nechci vole, tady. Já teď vypadám, jak kdybych to tady hrála na city. Já jsem reálně do té doby, než jsme zapli tu kameru, tak jsem nebrečá ani jednou. Ale teď mi to přijde tak strašně real, že se to fakt děje. Ano, a že tady prostě sedíme a musíme točit vyjádření. Prostě. Takže já jako by souhlasím s tím, co jste řekli vy dvě. To, co jste řekli vy dvě, je rozumný, je to pravdivý. Postavila bych se za to a nevím, prostě. Reálně, to prostě. lidi z jiné stránky, prostě. A... Z jaké jiné stránky to člověka mám chápat, než z té stránky, ze které se mi celou dobu prezentuje? Mám chápat z té lepší? On po tobě kamenem, ty po něm chlebem? No, milá zlatá, to možná fungovalo tisíc let zpátky, ale rozhodně to nikdy nefungovalo u nikoho, kdo na všechny pluje a všichni jsou u něho degeneráti. Ale, jak vám řekla sama slečna, nebuďte m***, Dej ta respekt zkuste se vžít do jiný kůže občas. A jestli to neumíte, tak se byste na někoho jiného, nás to vlastně nezajímá. Protože Díky. my to umíme. A... Tak proč to natáčíte, když vás to nezajímá? To jsme se dozvěděli z informace informací nakonec. Wow. A chceme kolem sebe jenom takový lidi, takže... Tak jo. Zára a papa. Pa. To je něco, co já jsem úplně teda vidět jako celkově nemusel. Dobrý. Tadeáš. S čím do zachází, s kým schází. Já bych nevěřil, kolik modern mojí babičky se v mém životě najde. Tak Sprostě si vymáhat slušnost a respekt. OK. E, sprostě insultovat a šejmovat diváky v návaznosti na to, abyste nepsali tady nic zlýho. To je paráda. To je skvělý. Hele, tady až, do čeho se tady až ponořil, toho spapalo. Jo, za jak dlouho bude v pořádku, nikdo neví. Já mu přeju, aby byl v pořádku co nejdřív. Já mu určitě nepřeju žádný trvalý následky a podobně. To by byl absolutně nesmysl. No a pak já mu přeju, aby mu to prozření vydrželo. Aby si dal všechno tak jako hezky dohromady a stal se fakt dospělým, když už je ve věku dospělého člověka. Ale e, nebudu ho litovat. Nebudu ho litovat. Tadáš má, co chtěl doslova do písmene. Tadáš má, co chtěl. Tadáš má to, o co si celou dobu říkal. Topil se v bahně, tahal na každého břečku a teď budou jeho nejbližší přátelé ještě velmi vulgárně orodovat na to, za to, aby se břečka netahala na něho. Senzační. Se vším respektem takhle to nefunguje. Ale třeba si v tom Tadáš fakt vymáchal do spusinku, třeba se probral, třeba prokoukl a třeba z něho bude v pohodě normální kluk. To jako má orientaci v tom není vůbec určující. Určující je jenom to, jak moc toxická jeho mysl je. Takže dejte mě vy do komentářů, co si o tom myslíte, jak to vnímáte. Samozřejmě bez vulgarit a bez toxicity. OK. A na YouTube budete odběr, like a sdílejte tohleto video, budu za to obrovský moc rád. Přijďte za náma live na stream na Twitch po a čekněte. My Coffee za každou podporu. Budu neskutečně vděčný. Mějte se krásně, buďte zdraví a buďte v pohodě. A přejte zdraví ostatním. Čau. Dokoukali jsme si Byřena. První je čas na tu moji storku z hasičárny. Vždycky, když jsme jeli někam na odchyt divokého zvířete, tak to byl buď vrabec, což se stávalo, a nebo tygr, což se myslím nestalo. Úplně stejně to vidím u Tadeáše. Co z toho vyleze, nikdo neví. Jestli to bude vrabec a taková jako velká bublina kolem toho, anebo jestli to fakt bude nějaká brutální šelma usazená v jeho hlavě. Každopádně potom, co jsme dokoukali Sibiřana, já ho nemám důvod úplně rozporovat, naopak si myslím, že Sibiřan byl střísnější, chápavější a tolerantnější než já. Já každopádně odmítám dávat toleranci někomu, kdo si hrubě a vulgárně vymaňuje a kdo prostě jí chce pod dávkama, tu toleranci a slušné jednání, ale <coughs> jako úplně, úplně globálně k němu nemám co špatného říct, možná pár jeho expertíz, který jsou trošičku zmatený, protože si hraje na psychologa a vlastně uh, si hraje na všechno jako ředitel země koule, který objevil rozum a který vynalezl uh, čtvrhraný kolo, šestihraný kolo a trojhraný kolo taky. Takže takhle. No, názor si udělejte sami. Hle, hejtit Tadeáše je blbost. Zandávat Tadeášovi a nadávat mu a přát mu, kdo ví, co špatného je blbost. Na druhé straně říct, Tadeáš dostal, co si zaslouží, co si vykoledoval, dostal vyloženě karmický, takový jako ty, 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 je nejspíš na místě. Nic proti Tadášovi. Bavili jsme se tady v četu o tom, že by to Tadášovi obrovsky slušelo, slušelo jako modní ikoně nebo něčemu podobnému. Tam, kdyby se stylizoval, tam, kdyby se našel, opustil tohleto bahno, pomlouvání ostatních a hejtění ostatních, asi by to pro něho bylo mnohem zajímavější. Až se dá dokupy, samozřejmě. Se vším respektem. Mějte se krásně. Mějte se senzačně. Čau.